Zdur, tady Kaelos. A jsem tady s dalším retro let's playem. A dnes to bude hra Urban Champion. Champion? Něco takového, prostě pouliční rvačka. Jo. Máme menu. A je to hra pro dva hráče. Jo. A co děláš? Je to hra pro dva hráče. A je, podržte se, z roku 1984, kdy vyšla poprvé v Japonsku, na NES. Nebo ne? Já nevím tedy, jak starý je NES. Každopádně mi informace říkají NES. No to je fuk, dáme si Game versus Computer. Tak, a jdeme mu nakopat záď. No, a jsem v prdeli. OK, vidíte, je tam čas a je tam stamina, že jo? Vaším úkolem je skopat tady tohle parchanta. Skopat ho nakonec z obrazovky, až se překulí. Oh. A na konci ho schodit do kanálu, že jo? Kdo schodí prostě do kanálu soupeře, vyhrál. Já vím, že pro dva to musí být asi větší zábava, ale... hráli jsme to taky hodně, tuhletu hru, pamatuju si. A dokonce je možnost si zahrát i v dnešní době na moderních přístrojích. Pardon, to jsem si odbrknul. Jakým je Nintendo 3DS, na kterým vyšla klasická verze tady Urban Championa. Jinak tohle to není všechno, já vím, že to vypadá nudně, jo, ale za prvý do prčic, se nemůžu soustředit, když kecám. Ubývá vám stamina, že jo, i čas, takže se tady můžete boxovat prostě na věky, ale prostě jednou někdo vyhraje, že ubyde čas. A za každou ránu, kterou dáte, vám vlastně ubyde jedna stamina s tím, že máte 200 na jedno kolo, takže to je fakt dost. Ale jsou tady i ženský třeba, který házejí květináče z oken. A hele, vyhrál jsem. Tydydy, tahle nehází květináče. Teď jsem asi vybojoval srdce tamhle tý modrý kočky s modrýma vlasama, já mám taky modrý vlasy, co bude to ségra, no fuj, prasata. No a pokračuje se dál, že jo. Jsme tady nějaký holičství. No a já teď nesmím absolutně prohrát, protože jinak letím automaticky do kanálu. A jsem to chtěl ještě říct. Jo, jsou tam samozřejmě další vychytávky. Já nevím, jestli se to objeví, ono se to teda objevuje čistě náhodně. Ale počkáme si, já o tom zatím nebudu mluvit, ale jedna věc tam určitě bude. Protože jak už jsem říkal, tohle jsou pouliční bitky, že jo. Takže nic legálního, tohle je prostě totální underground, že jo, prostě valíme se na ulici, ty, ale nedělej mi tohle, dobrý, a ještě jednu a máží, hahaha, sráči. No dobrý, jsme už na kvaru a tady už máme zase kanál, tak mu flákneme, ať do toho kanálu co nejrychleji spadne, dobrý, pojď. Jinak tahle hra teda vyšla 84 oficiálně, ale, hele, jak to, že jsi nespadl do kanálu, ty parchante? No, ale v ostatním světě vyšla tuším roku 85 a tak se její vydání datuje k roku 85 a ne 84. A už ve své době byla kritikou hodně jako zdrbána, jo, takže, no prostě vidíme, že ta naplň ty hry není nic extra, ale náhodou jako v roce 85, do prčic ne, náhodou v roce 85 jako hrát tohleto, si myslím, jako jo, proti kamarádovi, tak to musí být dobrá pecka, ty, protože to můžete hrát samozřejmě i dva, že jo. Ale ne, ne, on je nějaký dobrý. Ježíš, co děláš, ty jo. Dobrý. Mě tak jedno, mě tak jenom někdo mlátit nebude, ty zelený sráči. Tak. Ještě jednu a seš tam. Dobrý. Jo, vlastně to je teďkom funguje tak, že my teď máme kanál všude, že jo. Takže... nám stačí prostě, když nás dokope nakonec v obrazovky a je po nás. Ty jo, květináč. No už jsme ho skoro měli na hlavě, ty. Kdyby nám hodil květináč na hlavu, tak nás to na chvilku zastaví a ubede nám to 5 staminy naraz. Ale hele, nedělej mi to. Nedělej mi to, prosím. Dobrý. Tak, už jsme tady, u kanálu. Teď to schytá, ten srágora. Dobrý, co to bylo tohle jako? No, to mi nedělej, ty jo. To mi už nikdy nedělej. Tyjo, zase se to seklo, tyjo. Tahle hra je stará přes... počkat, 20 let? Přes 20 let! Ono se mi seká normálně. Tak, je v kanále.
Pecka, zase tu vylezla ta naše ségra a ukáže mi svalstvo, jo, yeah. No, nejedem. Já pořád čekám na tu vychytávku, která by tam měla být, jo. No, teď jsme u diskontu, což jsou něco jakoby potraviny, že jo, večerka. Dávej mu to, dávej, no tak. Já. Tyjo, on se kryje ten parchant. Zdechni. Udělám ti z nosu pizzu, ty. Dobrý. To se prostě vždycky vychytat a dát mu to v ten správný okamžik, že jo. No, anebo to schytáte oba. Tak, od květináče pryč. Jsme moc daleko, ty, čulo. Ne, dostanu květináčem. Nedostanu. Fuj. Ještě že tak. No tohle bude strašně záživný let's play, já už to vidím, ty. Ale tak, musíme si probrat prostě celou historii, to nejde takhle přeskakovat, jako jo. Učebnici přece taky nepřeskočíte druhou světovou, když berete dějepise, že? Oh, pryč od květináče. Takže stejně tak nemůžeme přeskočit Urban Champion. A taky proto, protože jsem ho měl docela rád, protože je to docela jednoduchý a já mám rád jednoduchý hry, protože ty složitý jsou na mě moc těžký a to potom brečím a rozbím věci a tak. A jelikož notebook nemá klávesnici, jako respektive má, že jo, ale ne, dobrý. Má, ale nemůžete do ní mlátit jako do klávesnice u počítače, že jo. Tak bych to nerad dělal. Ještě. Ale tenhle je nějaký dobrý. Fakt dále. Bude tím, že má ty sexy žlutý bodky. A já mám ty teplý růžový. Dobrý, pojď. A teď! Oh, jsem dostal. Ty hajzle. Ne. Dobře. A to je jedno, když dáme oba dva, tak to je v pohodě. To je vlastně remíza, že? Jenom nesmí on dát mě. No tak, dej mu! Dobře. Jo, ale já jsem mu teď jako dál, ne? No jinak, ta vychytávka, o které jsem mluvil, no jo, vyhrál sborče, a moje ségra, tý je to úplně jedno, ta prostě přijde, roztrhá doma všechny hajzl papír a vyhází z okna, že? A chtěl jsem říct, že je tam ještě vychytávka v tom, že občas se stane, že tam projede prostě policejní auto. A vy to nemůžete ovládat, prostě okamžitě se rozejdete každý do jednoho rohu, jo, a stojíte tam a pískáte si prostě. Protože policajti, že jo, pouliční bitka, to nejde, jinak by vás zavřeli. Takže to bude asi všechno z dnešního krátkého videa, takže předpokládám, že dneska natočím ještě tak 4 další. Takže čus. A pokud se vám tohle líbilo, nebo pokud se prostě zajímáte veškerou historii videoher a tak dále, tak dejte odběr, abyste viděli moje nejnovější videa, nebo dejte like, jenom pokud se vám líbilo tohle jedno. Ono je to docela potěšující. Tak jo, čuste. Subscribe!